Vždycky jsem miloval to zvláštní ticho v krajině, když padá sníh. Tolik sněhu a každá vločka je jiná. V zasněžené krajině se ztrácí čas, míjejí vteřiny jedna za druhou. A každá je jiná jako ty vločky. Nedají se fotografovat a ticho také ne. Nemůžu usnout. A pak mě zas budí živé sny. Jako by se mi někdo kdysi dávno snažil něco říct a já to slyším až teď. Mám v hlavě melodie a útržky veršů. A nemůžu se jich zbavit. Ocitl jsem se ve snu, který se zdá někomu jinému. Mám z toho úzkost, jako by se cosi blížilo. Musím něco udělat, jinak se mi svět rozpadne na miliony střepů. Zdálo se mi, že vedle v pokoji někdo je a něco hledá. Byl to jen sen, ale tak skutečný, jako by to bylo doopravdy. Vedle v pokoji už léta nikdo nebydlí. Přeskenoval jsem Reáchovy fotografie. Začal jsem si je detailně prohlížet. Udělal jsem to, co nejspíš napadne každého. Zvětšenina. Od doby Antonioniho filmu má to slovo magický rozměr. Ano. Každým zvětšením si o skok blíž. A najednou ti dojde, že tohle není výpravný velkofilm. Ani televizní hra na minulost. Tahle realita je plná nefalšovaného bláta. A ty tváře soustředěně a pozorně hledí Reáchovi do fotoaparátu. Jakoby věděli, že hledí do věčnosti. Jakoby věděli, že se jednou budou dívat na mě. Že na jedné straně času budou stát oni a na druhé já. Ty jejich pohledy otevřely něco, co vlastně není možné. Já jsem totiž některé z těch tváří začal potkávat. Pro koho vlastně ty obrazy dělám? Jestli pak budou za 100 let vůbec ještě někoho zajímat? Nejspíš z nich zbude jen hromada skleněných střepů, ale to nevadí. Dychtivě se dívám, jak z nicoty povstává obraz. Miluji to. Rodí se zastavený okamžik. Jako bych viděl věčnost. Ale odkud se na ty minulé chvíle teď dívám já? A kde bude tahle vteřina, která právě mizí? Padaly slzy mé, padaly do močálů, padaly za živé království bět a žalu, padaly nestoudně, Karino, píši vám, poproste náhrobek, jejíž deštěm omývám. Připadám si jak dešť, jenž prší na váš hrob, připadám si jak pláč, bez času, bez podob, píši vám, Karino, a nevím, zda jste živa, zda nejste nyní tam, kde se už netoužívá, zda zatím neskončil váš nebezpečný věk. Smrt mlčí před vrši, hele, ještě o tom sním, před jakou bouří mlčí, před čím strašlivým, co pochopíme tam, co se tam nerozpadá, co i tam umírá, co i tam věčně padá. Ten sen se mi už kdysi musel zdát. Probudili mě kroky. Jakoby vedl v pokoji, kam jsem vystěhoval staré knihy, někdo něco hledal. Tak jsem vstal a šel jsem se po špičkách podívat ke dveřím. Je to zvláštní, byl jsem přesvědčen, že čas plyne mimo nás. Že je neuchopitelný a nejde zastavit, že plyne jenom jedním směrem. Ale fotografie si umí s časem hrát, umí ho zastavit, umí ho převrátit. Dívám se teď na lidi v okamžiku, který už dávno není a oni se z toho snímku dívají na mě, jak tu jsem v okamžiku, který tehdy ještě nebyl. Díváme se na sebe napříč časem.
Je to tak jednoduché zastavit čas. Asi jako když se díváte na svět vzhůru nohama, nebo otočíte klíčem v zámku. A pak už stačí jen vejít. Kam to vede? Do nicoty nebo ke svobodě? Uvidím. Jenom nesmím zapomenout nechat za sebou dveře otevřené. Nechat si dveře otevřené. Na to Zikmund Reach zapomněl.